very much for this invitation. I'm very glad to speak here. My approach. Děkuju moc krát za pozvání. Velice ráda tady promlouvám. My approach is a little bit different, I think. I want to explain how we look at three avenues in Holland. Můj přístup je poněkud odlišný. Já se hodlám věnovat tomu, jak se staráme o aleje a stromořadí v Holandsku. Because I think it's something to be proud of and we have a kind of tradition. Myslím si, že to je důvod k píše a my máme v tomhle jistou tradici. That is made of planting and harvesting trees. Která spočívá ve vysazování a ve sklízení těch stromů. I first introduce myself. Abych se vám představila. My name is Patricia. Já jsem Patricie. My partner sitting over there. Můj partner sedí tamhle. It's Paul. Paul. We have a company which has three pilots. Máme společnost, která má tři hlavní pilíře. We are historians, designers, and even practical planters. Jsme historici, architekti, krajinářští, projektanti tedy a zároveň krajináři praktickými. That means that we have a very diverse team with expertise on several regions. Znamená to, že máme velmi rozmanitý tým, který je kde se lidé specializují na různé oblasti. We worked on several castles and palaces where three avenues are very important. Pracovali jsme na několika zámků a hradů, kde jsou samozřejmě aleje a stromořadí velmi důležité. We think avenues made the Dutch landscape. Myslíme, že aleje do značné míry tvoří holandskou krajinu. And they're very important because they initialized city planning. A jsou zároveň důležitým motivačním prvkem v městském plánování. So what I want to do today is brand our Dutch product. Já bych ráda víceméně vám ukázala tak trochu víceméně vyvezla tento náš holandský produkt. Three avenues were popularized with fantastic pictures. Ty aleje byly víceméně se dostaly do širšího povědomí různými výbornými výtvarnými díly. They influenced all over the world how art should be seen, the landscape art, and even Vincent van Gogh knew how to paint three avenues. Ta samotná krajina alejová ovlivnila, jak víceméně krajina malba byla, se vůbec vyvíjela ve světovém měřítku, jak vidíte i Vincent van Gogh maloval aleje. So they became a very known product and even in modern art inspired to make modern paintings by Mondrian. Takže se staly velice populární záležitostí, kterou umělci stvárňovali dokonce i v rámci moderního umění. But still even the gardeners made the avenues. Ale nejdůležitější samozřejmě jsou ti, kteří ty aleje vytvářejí, tedy zahradníci. And since the 16th, 17th century, avenues were planted at the states. A od 16. století byly aleje vysazovány poblíž velkých sedlostí, aristokratických zámků a tak. Because trees get so old, they also harvested, because it is also a Dutch tradition. Protože jsou ty stromy tak velikého vzrůstu, také byly samozřejmě využívány, probíhala dřevařství.
Because we also are kind of traders. Také jsme velice dobrými obchodníky. So we plant the trees also for economic reasons. Takže stromy vysazujeme i z ekonomických důvodů. And even we still plant trees, large ones. A stále vysazujeme veliké stromy. And we also try to nurture them. So Holland got very much nurseries. Také je vysazujeme v rámci takovýchhle školek a v Holandsku je takových výsadeb spousty. This is the same picture as I shown with the avenue. This is a slight detail in the corner. Tohle to je v podstatě ten týž obraz, který už jsem ukazovala, ukazuje detail té aleje. So it's a very old tradition, the nurseries in Holland. Ale vidíte tam právě i tu školku a je to velice stará tradice u nás. We traded trees all over the world, to England, to Germany, even to Russia, China. Byl to mezinárodní obchod. Dřevo jsme a stromy jsme vyvážili do Anglie, do Číny, do Ruska, téměř po celém světě. Still even now, it's still an important economic. A stále je to velmi důležitý ekonomický faktor. In the morning we talked about legislation. Ráno jsme se věnovali právnímu aspektu téhleté věci. The legislation in Holland is also complex. Právo v Holandsku je v tomhletom ohledu také poměrně složité. We know the Charter of Venice. Worldwide, it protected monuments, didn't speak about landscape. Je známá benátská charta, která zajišťovala ochranu kulturních památek, ale nezmiňovala se vlastně o krajině. After then, the Charter of Florence did mention landscapes and green heritage. Charta florenská, která byla podepsána ve Florencii, mluví právě i o krajinách. But it took until 1999 before the Dutch people signed the Verdrag of Arnhem, kind of charter, Holland. Ale trvalo to až do roku 1991, kdy byla podepsána charta v Arnhemu. And it spoke out that green heritage is necessary. Která jasně vyjádřila to, že zeleň je dědictví, které je nezastupitelné, důležité. To be protected, managed and to be revitalized. Které musí být chráněno, musíme se o něj starat a také musí být revitalizováno. But even then, only in 2012. Ale i tak teprve v roce 2012. There is this legislation which even furthermore protects green heritage. Došlo k přijetí legislativy, která podrobněji ochraňuje naše zelené dědictví. Only it's advising and not really dominating. Jde spíše o systém poradenství, spíše než nějaký direktivní přístup. What we need to do is to do research to make new steps for the future. Co je třeba, abychom vedli, prováděli výzkumy a zhodnocovali to, co je třeba dělat v budoucnosti. Only then owners can get fundings. Jedině na základě provádění výzkumu mohou vlastníci půdy získat finanční prostředky. We have European fundings. Máme dotace z Evropské unie. Country fundings. Od nás samých, od naší vlastní vlády. Regional fundings. Potom dotace, které jsou k dispozici lokálně od místní samosprávy. Jsou to dotace, které se týkají obecného blahobytu. But you have to do put on conditions. Ale musí dojít ke stanovení jasných podmínek.
the country funding gives you for 5 years support. Ty národní dotace vám dají podporu na 5 let. Only for management. Ale jenom na jaksi o péči. For 40% of the cost get paid. 40% nákladů je hrazeno. For 5 next coming years. V dalších 5 letech. You have to do proper research. Musí to s tím být spojen detailní výzkum. Inspection. Inspekce. And working program, what practice you will do in that year with the cost and everything. A detailní účetnictví, to znamená přesný rozpis cen, co jste za ten konkrétní rok, co bylo za ten konkrétní rok uděláno. That is only for the protected monuments. A to se právě týká jenom těch pamětihodných chráněných oblastí nebo památek tedy. And we have very little protected monuments, only 500 from the 2,500 monuments. Sites which also should be protected. Máme v podstatě zajištěno tímhle způsobem jenom 500 památkových oblastí z celkově a z celkových a z počtu asi celkově 2500. But even then it stimulates to get restorations. Ale i tak je to velmi dobrý stimulant. The countryside has a kind of characteristics we can see in plans. Venkov je charakterizován velice specifickým, velice specificky. Plan of Beemsterpolder is UNESCO. Je ten hlavní jakoby kdo je hlavní účastník v těchto těch záležitostech je UNESCO. Rationalized land exposure with tree avenues. Racionalizovaná péče o krajinu se stromy. Where tree avenues are for orientation even flooded systems. Kde dochází k tomu, že tato péče je věnovaná i oblastem, kde dochází k pravidelným záplavám. And we had a very rich avenue system, like we've seen this morning. These are 274 estates which made tree avenues in one region. 274 takových lokací právě má velice komplexní systémy alejí. They were made by the court, the Dutch court in the 17th century. Byly právě spojeny s činností nebo se byly vysázeny holandským královským dvorem v 17. století. And in imitated by other estate owners. A poté ten královský vzor byl napodobován další aristokracií a vlastníky statků. They gave our country status and grandeur with avenues. A naší zemi tak propůjčili jistou velkolepost. They had also other functions like military strategic functions as camp. Měli ovšem další praktické funkce, například jako hranice vojenských táborů. Or they were made as playground for the
pocket game? Měl rovněž jako hřiště, například pro cricket? Například jako kroketová hřiště. And those structures are still very important in our own cities because they are living space. A tyhle ty stavby nebo komplexy jsou nadále velice důležitou součástí krajin našich měst. They are not just ordinary avenues because they have eight rows of oaks or limes. Nejsou to klasické alie, protože mohou mít například 8 řad dubů nebo lip. Inspired by classic Italian architecture from 16th century. Inspirované klasickou italskou architekturou z 16. století. The way avenues were planted is influenced by the weather. Samozřejmě velkým faktorem při vysazování těchto alejí bylo podnebí nebo počasí. You must realize we had a very harsh climate after the Middle Ages when forest was disappeared because of the cutting down. Je nutné si uvědomit, že po středověku jsme měli poměrně dost drsné podnebí, právě vzhledem k tomu, že velké množství stromů nebo lesů bylo vykáceno naprosto. So three avenues were made to get a nice climate for the land. Takže aleje byly vysazovány, aby bylo zlepšeno jaksi klima. And tree species were chosen who can get this can grow in this climate. Byly vysazovány odolné odrůdy stromů. And that means that regions had their own identity because of populace along the coast. Měli, tak to znamená, že různé oblasti Holandska mají svou vlastní identitu podle toho, jaké stromy jsou tam vysazované, například topoly podél pobřeží. Or ash in the north. Nebo jasan na severu. Or limes or beech on the more inland and sandy regions. A buky nebo lípy v těch více vnitrozemských oblastech a na území písčité půdy. These three lines form the identity of all the regions. Tato stromořadí jsou důležitou součástí identity těch různých oblastí. So we also have these problems with traffic, that there should be a free space around the roads. Také jsme měli jisté problémy, co se týče komunikací dopravních, že je nutno jaksi dodržovat jistou vzdálenost od dopravních komunikací. But we think that with good planning you can solve that. Myslíme, že s dobrým plánováním se toto dá dobře řešit. And next to roads you should have 4.5 to 6 meters free zone. Podél silnic by měla být zóna přibližně 4-6 metrů. Here's an example how you can solve it. You see new trees. Tady je příklad, jak je to možno vyřešit. Kde vidíte nové stromy? The left picture is what was used the old road. Na levo vidíte co jak to bylo vyřešeno na staré cestě. They extended the road on the other side of the trees. So you have broadened road. Oni tu cestu rozšířili. And there were the new trees planted, so the system was even extended. A další stromy byly potom dále vysazeny, čili vlastně ten alejový systém byl ještě rozšířen. The characteristic of the oaks were even saved. A ty duby byly tady tímhletím způsobem zachráněny. In Zealand, however, v oblasti Zéland 25,000 trees are going to be cut down.
25 tisíc stromů bude poraženo. Of the 125,000 trees that are there. Of the 125 tisíc, které tam jsou. And these are poplars. A to jsou to poly. Don't live long, 6 years maybe. Které nemají dlouhou životnost, možná tak 6 let. They say they want to replant it with trees who will be getting older, like oak. Chtějí tam vysadit jiné stromy, které mají delší životnost, jako například dub. But I think that the identity of region will get lost. Ale to může právě znamenat, že ta oblast ztratí svůj specifický ráz. Of course, we also know a lot of public who wants to protest and try to save trees. Je tohle to samozřejmě budí ve veřejnosti nevoli. But we also have a kind of tree admiration where trees on very typical locations be saved. Máme zvláštní stromy v typických lokacích, které mohou být zachráněny tedy. And sometimes it really is necessary to cut down the trees because they are in a devastating state. Někdy je skutečně nutno stromy porazit, protože jsou ve špatném stavu. Because of the harsh weather, they really fall down. Kvůli právě nepřízně počasí se řítí. And that is because we have this strong wind. To je kvůli tomu, že máme velice silné větry. Very low ground level with water. A máme velice nízce položenou zem. So you see, the roots don't have a lot of vysoká hladina spodních vod, že je, ano, já províte, to jsem nepřeložil. So we try with restoration to give new perspective for the locations. Snažíme se tím plánováním právě najít i nové lokace, kde lze vysazovat. And there is research a very important inspiration tool for it. A tento výzkum je právě velice důležitým zdrojem inspirace. We make vistas again accessible. Opět otevíráme průhledy do krajiny. And you also try to have different planting methods to keep the old trees. Rovněž se snažíme vyvinout nové sázecí metody, abychom mohli zachovat staré stromy. Individual tree planting in between has no good results. Osamocených stromů mezi těmi většími stromy se moc neosvědčilo. Better results are being got when you take a little bit bigger restorations, larger groups. Lepší výsledku je dosaženo, když vysazujete stromy stejného stáří ve větším rozměrem, jako to vidíte. But the best is being got if you do it in one big piece, so you really can restore it properly. Lepší je to zkrátka udělat ve větším měřítku, ve větších segmentech, s tím to má daleko lepší výsledky. What's interesting is that measurement has changed over time. Zajímavé je, že způsob měření se během doby změnil. From the Dutch 17th century, small measurement extended over the centuries. Od 17. století se systém měření v Holandsku zvětšil, jako by ty míry se zvětšily. But now we still want, we are going back to this historic measurement. Ale vracíme se k
mírám, které jsou historicky blíže těm starším. Because we know through research that the aesthetics were very important. Protože víme, že tím, že provádíme ten historický výzkum, že ty míry těch alejí byly velice důležitým estetickým faktorem. As you can see on the scheme, there is this perspective which is much more experienced if you put them smaller and with this vista in this quinconce. Jak vidíte na obrázku, tak ten hustší způsob, jak si dává daleko zajímavější perspektivu v tom průhledu tou alejí. We also try to stimulate local communities. Také se snažíme podporovat místní komunity. Theme days, planting tree days, year of the soil. Jo, ano, promiňte, organizujeme dny vysazování stromů veřejností. And you get partners and sponsorship to stimulate tree planting. A máme rovněž sponzorská schémata, abychom podporovali vysazování stromů. And we do that with children because they are the future. A soustředíme se přitom také na děti, protože oni jsou budoucností. So we think it's very important to energize your surrounding. Takže si myslím, že je velice důležité, jak si natchnout vaše okolí. And you can do that with art by accentuating the trees. Můžete toho docílit uměním. Okay, I have this now just 10 minutes left. I have 3 case studies. Mm-hmm. I try to do quick, but mám tady 5 případ tři případové studie. Estates are being made according to classic principles. Co se týče statků, vysazování stromů probíhá podle klasických principů. The avenues were essential. Ty aleje byly naprosto nezbytným prvkem. At Palace at Low. V tomto paláci Low. Mm-hmm. Is now a museum. Je muzeum. Surrounded with 10 magnificent beach avenues. Obklopené 10 velkolepými bukovými alejemi. We have analyzed, determined and researched. Analyzovali jsme stav těch alejí na základě našeho výzkumu. They show like they are from one period. Zdá se, že všechny pochází ze stejného období. Which is not true. All these colors are different ages. Ale ve skutečnosti tomu tak není, jak ukazuje toto barevné schéma. And we analyzed the systems. Analyzovali jsme systémy. And these are geometric figures. A objevili geometrické obrazce. Give importance of the scheme for the forecourt. Mají důležitost. Mají velice důležitou, mají zvláštní důležitost pro nádvoří toho paláce. Another case study in Renswoude is if you only look at the castle. Další studie. Ranswoude, což je také zámkový komplex. But it has a very large extension into the countryside. Ale prostírá se velice dlouho do okolní krajiny. Je rozlehlý. Connecting very important landscape issues like
hill. A propojuje tak velice důležité krajinné prvky, jako vrchy a tak. And fortification. A samozřejmě opevnění. Cutting through different landscapes. A jde napříč různými krajinami. And can be a very important touristic attraction. A může být tudíž velice důležitou turistickou atrakcí. To enthusiasm tourism with locals. A samozřejmě turismus přináší i nadšení mezi místním obyvatelstvem. You can upload an avenue with old heritage and new heritage. Můžete ale i můžete nabít jak starým, tak novým dědictvím vznikajícím. So the avenue will become the initiator. Ale právě v tomhletom procesu může být tím iniciálním bodem. You can make speaking landscape with trees. Můžete krajinu víceméně rozmluvit pomocí stromů. By carving the event like in World War II. No, tady vidíte stromy, jak si s těmi vyřezávanými nápisy ze druhé světové války. And you can ask locals to adopt a tree to make the avenue. A můžete také místní obyvatelstvo požádat, aby danou alej adoptovali. Last one. Region. A tohle to je poslední velká oblast. Was made by different types of roads. Skládá se z různých druhů cest. Yes, the landscape has the characteristic of the Italian classics. Je ta krajina charakterizována i italským klasicismem. Which was made by estates. Který byl napodobován tou aristokracií. And resulted in this richness of tree avenues. A což mělo právě za důsledek bohatství těch alejí. And it's important to tell the story of that landscape. A je důležité říct si příběh té krajiny celý. And accent it with tree art, or maybe get the locals involved. Nějakým způsobem zdůraznit uměleckou hodnotu těch alejí a probudit tak zájem veřejnosti místní. We have a tradition of a very dynamic landscape, as I have shown, that we plant trees and harvest trees. Jak jsem ukázala, máme velice dynamickou tradici. Tradici jednak vysazování i pěstování stromů. And we still maintain to keep green landscape. A samozřejmě nám záleží na tom, abychom naši krajinu udrželi zelenou. We find it very important that it is a common space of the public. Považujeme za velice důležité, aby veřejnost se o tohle zajímala. Landscape is of everyone. Protože krajina patří všem. So you should involve everyone. takže by se měl každý nějakým způsobem být do toho, každý by do toho byl, měl být nějakým způsobem zahrnut. Through research and design. Prostřednictvím výzkumu a plánování krajinného. You tell the story to the locals, but also to the government. Vyprávíte ten příběh jednak místnímu obyvatelstvu, ale i vládě. And get everybody enthusiastic for the landscape. A každého, jak si můžete tímto způsobem natchnout pro tu krajinotvorbu. That's the only thing you can bring the landscape to into the future as a response to the past. Thank you. A to je jediný způsob, jak udržet krajinu, co by stálou odpověď minulosti, budoucnosti.